Vítejte, rozhodli jsme se zmapovat volně přístupné termální prameny na Slovinsku. Tak tady vyrážíme. Ráno, naše první místo po spání, jak vidíte, zcela na divoko, v Maďarsku. No a bylo tady -6, po autě teda jsme měli 10 stupňů, což se vylepšilo a vzhledem k zimě jedeme do Slovinska do termálu. Tak můžeš ještě něco říct? Tak, dneska jsme přespali na krásném místě, který jsme si našli na Park Fortniteu, nebo jak se to jmenuje ta aplikace. Je to zcela legální místo, který je označený cedulkou pro kempry a je zadarmo, celoročně. No a teď konečně vyrážíme do nového města, kde máme pár tipů na ty termální prameny, které mají být přístupné, tak uvidíme. Cestou jsme navštívili Ivanov pramen, který doporučuji, chutná jak matonka, dá se tam doplnit voda, což je teď v zimě důležitý, protože nemáme vlastní kvůli mrazu. Tak jsme nakonec neodolali a areál Lipa, Slovinsko, placený rezort, jdem ho vyzkoušet za 10 € na 3 hodiny. Takže první úlovek nás se nachází ještě jednoho termálního pramenu Kunové Teplice, které není asi 200 metrů tímhle směrem, ale zatím jsme šli podívat sem. Tak je zima, ale tady máme kolik? No, žádná sláva, 28 stupňů. No, tak čekal jsem, že to bude lepší. Tady je nejteplejší, tady to asi prosakuje nejvíc. No, to jako se tady proceduje. Tak a tady to celý je taky termální potok. A to je nedaleko toho hlavního bazénku, jak je takový menší přírodní a tady na ní navazuje potok. A celý je to vlastně termální. Tak jak se tady jmenuje na Děnko? No Kunové Teplice, to napsaný. Tamhle. Tam je Kunové Teplice. Takže můžu? No můžeš. A nekolep se tak to nemáš, že je zima. Takže druhý úlovek termálních pramenů Kunové Teplice. Je tu 27 stupňů, u výpusti 28, je to takový bazének celoročně přístupný. Teď je nám trochu zima, protože venku jsou 2 stupně.
A jinak je to v pohodě. Tak to asi stačí. Nebo co? A teď se podíváme k prameni. Pozor. Jsi druhou stranou. Pramen. Je teplej, viď? Je teplej. Tak, nabíjáme. Třetímu cíli Leničev dom se to jmenuje. A je to taková malá betonová nádrž termálního pramene, kde si na něčím portu. Tak uvidíme. Tak, jsme našli ten Leničev dom. Máme tady krásných 34 stupňů. Celoročně přístupný, když v zimě tady bude asi trošku méně, protože ten přítok není moc velký, je to jako i malý, no, tak když se to ochlazuje, jak se to moc rychle si nahřeje. To tady opuštěný, dá se tady přespat opět u toho celá zdarma. No až to můžu ukázat, tak se tady vylejzá a nalejzá, aby to jako bylo jasný. Jo, počkej. Tak. Takhle se tady dá sednout. Až 12 lidí se tady vejde a je to zcela normální, když tady někdo je, že přijdou jako další lidi a zeptají se, jestli můžou přijít. A běžně tak 8, a když přijdou jako Romové, tak až 12. Takhle nám to tady bylo řečeno. Tak to asi. No. Když bych to držela rovně, to se kakle po ruce. No, a tady okolí, tadyhle je takhle příjezd. Tak, tady je ta příjezdovka. Je to takový malinký. Na dílku je to, co se člověk natáhne a předpaží ruce. Na šířku zase se jako rozpaží. A hloubka je tak akorát, že takový to má parametry a je mi hrozná zima. Tak je druhý den ráno, 6:40. A tamhle jsme chtěli uprostřed spát. Ale chlapík včera nám zabušil na auto a říkal, že se tady spát nemůže. Že to tady pravidelně kontroluje policie a že bychom zaplatili pokutu 200 €. Tak jsme nakonec spali na Stýlplacu kousek odtud a dneska ráno se ještě vykoupeme. Tak my jsme dojeli do Kleveče a teď tady jdeme na další lokaci, kde mají být teplý prameny, ovšem 21 až 25 stupňů. A my to ověříme. Je to teplý? Ne, tady to ne. Tady jsou vodní stupně. Co máme znát? Termální pramen Klínové Teplice. 24 stupňů celoročně, no někdy 21, někdy 25, tak jako to lítá trochu. Krásně přístupný k přírodním amfiteátru a s plnou obsazeností. Souřadnice jsou ještě úplně jinde.
Tamhle je vstup do jeskyně, tam jsme byli a řádně jsme se zaprasili. A teď nám trvalo asi 20 minut, než jsme se tady vydrbali. Úplně? Jo, kolik to má? Žabí vajíčka. Mákni do toho trochu. To jsou. No, tak tady je to studený. Budeme měřit? Ne, mám teploměr, nepůjdu pro něj. Aha, tak nepůjde pro něj. No, a je to tadyhle. Vlastně to bylo otevřený, ale nikdo se tady nekoupe. Protože to je studený. A tak dalo by se, jo, a tadyhle asi prodávají občerstvení, když to funguje a zřejmě, když je trochu teplej. Tak kolik se naměřil? Jdeš se koupat? Tamhle ještě pramen. Tak. Kolik naměřeno? Tak tady máme zdroj toho celého bazénku. Tady by se koupat, no. Tady má 21 stupňů. Je tam, jo. Tady ten pramen má 21 stupňů, ale bohužel jako než tam dojde a tak to vystydne. Tak tam se jde k tomu pramenu. Je dobrý mít světlo, ale je tam krásně teplá voda. Tam jsme byli. Tamhle teď jsme přišli. Takže ocitáme se v chodbě bývalých termálních lázní, kde stále klíští termální prameny. Voda je teplá a příjemná. A jdu k němu pro víc měření. Tady to je, tady se dřív asi hledalo, nebo... A tady je, no to je něco. Ty kráso. Tady je krásný termální jezero, který tady zůstal. Tady jdeme pro víc směření. Pozor. Tady se dá sednout, no, myslím, že jako je hezká čistá voda, no. A to tady vypadá. No. Tak pozor. Takhle to asi. Takže voda má 25 stupňů. No, 25 stupňů. No, je tam krásný jezírko. Fakt krásný bazének s 25 stupňů vodou. Nechci se vykoupat?
tady tak silný pramen, že teď v zimě má stále tady ta celá plocha 20 stupňů, i když je tady 0 a v noci pod 0. Tak a teď se podíváme, jak to tady vypadá. Tady je kruhový bazén, tamhle velký plavecký, tamhle je zrušený hotel a tady bychom viděli tobogán. Tak jak vypadá měření? Kolik? Jenom 26. 26 a včera to bylo kolik? Večer 28. No, tak oni to tam míchají taky. No, promečkali večer, určitě bylo nejvíc. Vidíme, jestli to na odpoledne zlepší. No, vidíme, tak se jdeme teď podívat na výtoky, které jsou přímo od Hevízu. A změříme to i tam. Tak, teď jsme u výtoku Hevíského jezera. Tady to vypouštějí a oni si tu vodu během průběhu celého roku podle teploty míchají. Tak aby měla požadovanou teplotu. Tak my teď zjistíme, kolik vlastně upouštějí. No, 27 stupňů. 27? 27 stupňů. No, takže tam by mohlo být tak 28. To opravdu není moc. No. Takže koupíme se právě Hevíz Pataku. Je to jako výpust, nebo co to je? Výpust? Jo, je to výpust Jo. Takže koupíme se jezera Hevíz. Takže koupíme se Hevíz Pataku. Je to výpust termálního jezera Hevíz. Teplota je tady proměnlivá. Tohle dobou nedělku. Jo, promiň. To bylo? Ne. No to musíme. Přidavek. No. Takže koupíme se. No, už to nedělá. Prostě si koupíme. Jako nekaž to ještě. Určitě ne. Takže koupíme se v Hevíz Pataku. Je to výpust z termálního jezera Hevíz. Je celoročně přístupná. Má teda různou teplotu, teď podle toho, jak to tam potřebují oni, tam mixujou z dvou potoků, teplého, studeného a zbytek kde se. No, teď je tady nějakých 27 stupňů voda, vzduch je pěkný, taky vzduch je asi 12 stupňů. Ráno byl -1, ne? No ráno byl, když jsem se koupal ráno, tak byl vzduch -1, no, ale teplota to moc neovlivní, to je fakt jako kolísá o stupeň, to ovlivňuje to míchání akorát. Protože ten cítok je docela silný. A jinak, tady je velice velká zajímavost, jsou tady nasazený americký cichlody. Je to teda podle starého názvosloví, že nový neumím latinský,
oni mají jenom latinský jméno asi. A to, ale podle starého názvu je to Cychlasoma managuensis, Cychlasoma synsprum a počkáte, jak je to tady je třetí vlastně, jsem zapomněl. To červený. Jo, labiát je tady, Cychlasoma labiatum. A jsou tady, vzhledem k tomu, že jsou vysazený z akvárií, že jo, což je, některý mají 100 let v akváriích a teď je to vysazený, tak nejsou tak plachý jako divoký ryby, dají se krmit z ruky. A když člověk zůstane stát delší dobu, tak ho okusujou. Uděláme krmení. Děláme krmení. Snad se nám to podaří natočit. To nevím, jak to chceš zkusit natočit. No ze zhora. Ty No, pak to... budeš ve vodě a já budu ze zhora tam z toho břehu hlubokýho. No tak to zkusím. Ale nechceš ti něco, ne? Jdu se koupat. Jdu se koupat. Tak se jdem za rybama. Berou. Hele. No teda. Jo, už je prostě. Pojď blíž. A na závěr rekapitulace Slovinsko. Za prvé, Klunové Toplice, jezírko 28 stupňů. Za druhé, Klunové Toplice, bazének 27 stupňů. Za třetí, Leničev dom 34 stupňů. Za čtvrté, Klevežská Toplica 24 stupňů. Za páté, Půl Kopačnica 23,4 stupně. Za šesté, Teplý Izvir Straža 16 stupňů. Za sedmé, Medijské Toplice 25 stupňů Kopule. Maďarsko. Za osmé, Hevíst Výpus pod Kempem 26 až 28 stupňů, Potok v lese 27 stupňů.